Značka best ever. První krok. Nuda. Druhý krok. Samolepky. Třetí krok. Jídlo. Jo, pak následuje editování. A teď čumíme. A ještě jsme hráli Bravko. A vylili jsme 3krát to stejný. Jedno sem. A kam ještě to třetí? Na zem. A na zem. A potom jsme se dusili čínskýma nudlema. Ano. A já si skoro pokakal. Oh my god! Budeš na TikToku. A teď čumíme. Takže dobrý. Čapa, uví, To je můj pitomej brácha. Potom, až ona usne, tak plánují sebrat telefon a vyfotit jí. No tak to neusnu. A zítra se budu ptát svojí mámy, jestli tady můžu být ještě druhý den. Ale nejspíš řeknu, že ne. Protože zítra už můžu ven. Půjdeme na koupálko možná. Jinak mám její pyžamo. Ty vole. Čapa, uví, No pak jsme se tu zabíjeli a se schovávali jí ve skříni. A tady jsme chcípali. Oh my god. Taky jsme tancovali Just Dance. Mysleli jsme, že chcípneme. Jo. A potom jsme zapojili naši představivost a měli jsme tady imaginární 2 postavy, nebo říkat jaký. Ano, protože buď by to někdo zjistil, nebo by to někdo řekl. A třeba ji sleduje někdo z nich, takže nevíme. Takže radši píše, takže secret. Jestli se to někde objeví u někoho jiného, tak si tě najdu. A rozbagruju ti para. Tak jo. Čau. Čau.